Ne, a proč jste toho nechali s bratrem? Jako už jste se nedomluvili? My jsme si tak chtěli jako odpočinout, to, takže si tak třeba zase zkusíme něco jiného. Něco jiného, ale vy tak budete hrát, že jo? Tady v já seriálu. Já hraju Leta. No a vy máte tady, že budete hrát na Primě v tom seriálu. Svatby Benátka. Svatby Benátka. No. S kolegou Kleplem něco tam máte. S velice vtipným a milým kolegou Kleplem. No. Já ho miluju již 25 roků. Ale tak na dálku, jako ho milujete, ne? No, tak vlastně. Ano. Teď jsme se k sobě přiblížili, tak je to takový budete, vtipný. Vy tam budete jako dvojice? Snad jo. Já v to doufám. No. No tak to on může být šťastný. Nevím. Ale byl jako milej, tvářil se nám jako milej. No, pokud je vždycky milej, on je až moc milej právě. No. My jsme tam tak jako chtěli být vtipný. A... No a jinak vy hrajete pořád vlastně divadlo. Pořád. No tak to je váš obor, ne? No je to, ano, pořád. Já jsem pořád na zájezdech. Já třeba za týden ujedu prostě, kdybych dojela k moři. Jezdím furt po zájezdech. Někdy v Praze, ale většinou jsem jako na zájezdech. No tak to je součást hraní, to všichni jako docela jezdíme, že jo? No. Teda samozřejmě čím víc inscenací člověk dělá, tak toho víc nejezdí. No ale tak to děláte ráda asi, když to děláte. No strašně tak, ráda. Jo. Ale jako zase mám tu dcerku, abych ji potřeba naučit tu vlastivědu a přírodovědu a tak. Takže musím jít taky občas doma. Takže to tak jako řeším. No doma byste se zastavit měla, no. No právě. Ale na druhou stranu, tak oni vás zatím nevyužívají tolik, jak by mohli, ne v tom hraní, myslím, ne v divadle a tady v televizi, ale třeba film a takový, to jste to dělala docela málo na to, jaký jste zajímavý typ. Přijde vám? No. Prosím vás. No. A jim asi ne, no. Tak víte, to je tak kus od kusu. No, jakže, na vás je zajímavý, že vás to tak rozesmává, ať jde o cokoliv. No. I když jako je to takový paradox, protože jako si... Ale já mám s tím problém, jak když mám trošku nervy, tak se jako směju. Když něco bolí třeba strašně moc, tak se jako směju, takže ono, když je to takový zvláštní, já mám takový reakce, no, je to takový divný. A ale... jak to jde daleko, jako třeba i když jste na pohřbu, jak se takhle smějete? Ano, i to se mi jednou stalo, bylo to nesmírně trapný. Ale třeba při porodu mi říkali, a paní Koníková je v pohodě, ta se nám usmívá, ta je v pohodě a já jsem tam byla už polovina, máte... za hodinu jsem rodila. Jako neurotický projekt? Myslím si, že to je trošku nějaký neurotický problém, no. No, musím ale... smít doktorovi. Na druhou jsem... Já jsem to pak použila strašný. Asi 20krát za sebou a pak tak... po roce znova. No, jsem rád, že jste si to užila. Já pak ležel 2 dny potom, ale takhle máte koberec a... A jak jste se dostal nahoru? V pološoku. A to jste vyskočil? No, já nevím, jak jsem se tam dojel. Já tam najednou byl. Jediný problém byl, že jsem nevěděl přesně, kde jsem a co tam dělám. Ale to vás... Musel někdo jako vystrčit nahoru, nebo no. Já to nechápu, jak jste... Ne, tohle člověk bez tréninku pozor. Neudělá. Musíte být trénovaný. Jako... Nemusíte být trénovaný, to je na úrovni smrtelný křeče. Hledně k tomu já tam dopad. Co dělali ty muzikanti dole? Ty museli být úplně tam nebyli muzikanti, tam bylo takovýhle světlo. A do něj šlo 5000 voltů, nebo... A já ležel takhle u toho kabelu. A to propadlo celý. Tam bylo jenom kvůli tomu světlu? Ne. Adélo, odpověď je velmi jednoduchá. Byla to unikátní mis, kde poprvé velmi talentovaný a vynikající architekt zkusil ty mola udělat černý, což je barva díry. No jo, no a vy jste se jako netrefil na to molo. Ale tam padali odpoledne lidi už do těch děl. Tak nemůžu vyprávět. Jsem tam byl jeden z mála, kdo se udržel na molu odpoledne. To bylo fantastické. No, jsem rád, že jste to ocenila, já taky, že jsem to přežil. Ale tak... ty houpačky, ty holky. A vy jste si to, já jsem si pak říkala, že vy jste si ji jako vyhejbal, ty houpačce, protože ona tam byla krásná holčička na houpačce. Tím to jako začínalo celý. No a jsem si říkala, tak on se jí vyr, chudák. Je prostě... pravda, že těsně předtím říkali, máte jít mezi 5. a 6. Já říkám, ale z který strany? A ta asistentka říká, to nevím. A teď jsme řekli, tak to vezmeme tajle z té strany, nebo co, tak jsme to vzali z téhle strany a já jsem si tam tak rafinovaně šel, abych došel přesně na tu značku. No. Pak jste hlavně dělali jakože nic? No ne, já jsem pak další převlek měl, že jsem měl krátký kaloty a tekla mě krev z kolen, takže bylo... Vidět, tak to jako... jsem neviděla. No. Já viděla jenom tohle, protože... Jo, vy jste fanšmekry na matě. Ale za to 20krát. A vám se nikdy nic takového nestalo nikdy? Jako nehoda? Ne. Nikdy? Ne, já jsem, ne. Já jsem taková dítě štěstěny. No já byl do téhle show tak. Ale zase jste se tím hrozně... A dělal jste to od té doby znova? Nabídli vám to ještě jednou?
Ale co myslíte? Ten pád. Tu mis. Takhle, ten pád já nemůžu opakovat, protože ten jsem se štěstí přežil. A mis budu dělat teď. Fa? Ano. Naší nebo jejich? Jejich. Tam jsou hezký holky. Ale. Tam jsou hezký holky, no. A pěkný díry, ale to je jedno. Na to si dám pozor. No, ale tak, Adelo, žijete šťastný život? Žiju šťastný život, takový normální, tak běžnej jako. Běžnej? No tak, no, tak je to, mě přijde nic jako takový nezajímavý. Jak nezajímavý? No, tak mě to takový stejný. Ale vy jste takový typ šťastný, jsem si vždycky myslel, nebo ne? Takový optimistický. Se mi to nemáte rád totiž. Mám to rád. Ne, vy nemáte rád, když se lidi moc jako smějou, přijde vám to takový. Ne, já nemám americký. Rád, když se smějou falešně, jako, to není váš případ. Ne, to ne, já se směju pořád jako upřímně. No a teď já, co vás znám, tak se smějete, dokonce jsem někdy přemýšlel, jestli máte dostatek důvodů. No právě tím, jako, že jsem taková rozvibrovaná. Jo. No a když jako vibruju, tak se prostě takhle to rozesměje a pak se směju pořád. No ne, ale tak ten brankář, on je to zvláštní post, protože jeden gól a všichni řeknou, to byla jeho chyba. Je to tak, no, je to těžké, no. A je vymalováno, ne? Mm. A co vaše paní, tato taky prožívá fotbal? To právě, že si myslím, že ne, že to je výhoda, že tam má na starosti rodinu. A vy si myslíte, že načili jste si tím no, nejste? No, někdy, někdy ano. Ale zatím moc nejazdí na ty zápasy, protože... No, nemyslím, ale třeba u televize. No, nebo... to sleduje, ano, sleduje. No, tak ona, když má 4 děti, ona má celkem o zábavu postaráno. Máme, máme. Máte? No tak dobře, vy jste tam u té brány já sám. Mám, a ona je sama s těma 4 dětma doma. Většinou, ano. No a tak teď, když jste takhle zachytal s tím Španělskem a v té Plzni taky dobře, tak možná přijdou další lepší nabídky. Máte nějaký takový vysněný teritoria? Británii, Německo, Španělsko? Nemám. Ne. Musí to být na dojazd autem s těmi dětskami. Ale furt na dojazd autem, to se vyřeší všechno. No, tak. Budou vozit děti a přivážet je budou. To se v těch velkých mužstvech zařídí, tam mám dají mezinárodní chůvu a všechno. No. Ty děti nebudu rozumět a v pohodě. Oni se to naučí, ty děti. Tak Německo, Německo by bylo dobré. Německo? Jakože to máte blízko. A vy jezdíte na Slovensko taky, ne? Jazdíme, ano, ano. No. A vy pocházíte odkud ze Slovenska? Dolní Kubín. Dolní Kubín. Ano. A tam jste začínal s fotbalem? Tam v podstatě ano. A jak jste se vypracoval? Pak jste dal za Košice, ne? Košice, ano. Dolní Kubín, Košice, Slavia. Určitě se vám stalo, to mě zajímalo, že jste byl v týmu s někým, s kým jste si jako lezli na nervy. Jo. A teď třeba spolu hrajete. A teď on je třeba obránce, že s ním hodně spolupracujete, nebo co? Jak se to řeší, taková věc? Tak ťažko. No ne, ale tak... To člověk nevnímá, tak si ne, myslím, při, že ne. Respektuje se a to... Jsme za to platěni, takže v podstatě každý si odvedě to svoje a potom jdeme domů. Maximálně se tak spolu nebavíme jinak, ale já jsem ani nemal také štěstí na někoho, že by som mal nějaký problém, takže mě to... A teď ten výkop brankářský, to mě taky vždycky zajímá. On vždycky dělá takový ještě jdi doleva, ještě jdi doleva, ještě a pak to kopne úplně do autu, že? No, to se stane. Tak to půl hodiny ho diriguje a pak to jde za čáru, že? Tak co s tím? No, stává se jim to, no, někdy. Vám se to nestalo? Ne. Stalo. Stalo, že? Ne, tefu ještě, ne, dobře. Blé. No, někdy to uletí, no, uletí to do autu a... No a když to nakopáváte, tak jako, aby to šlo co nejdál tam dopředu, tak to se tam vždycky nakopne, tam to stejně většinou zpracují ty záložníci nebo obránci toho soupeře, už se zase řítí zpátky, že? No, tak my to právě proto většinou rozhráváme. Rozhráváte? Většinou to chceme po zemi a... A to, jde vám dobře to hodit? Umíte to dobře házet? Dá se povedat, že ano. Jo, jak daleko to hodíte asi tak? Tak na půlku. Na půlku? A proč ne za půlku? Stane se, že je za půlku, tam je ten hráč, tak když se tam naběhne, tak je za půlku. No a máte nějaký signály, že? Tak já ani ne, tak hráči většinou, tak já jsem tam tak sám trochu. No ne, že když to vezmete a uděláte takhle, že ví, kam to hodíte třeba. Ne, nebo... to nemáme. To to, a proč to nemáte? No, to bychom mohli zavést, no. Šišmarja, to zaveďte. Co zlepšíme zase. No to bude hrozná výhoda. Udělám takhle, to znamená, hážu to na pravý křídlo. Ta finta, že levou rukou pravý křídlo, to fotbalisti nepřečtou, ty druhý. No, a vy jste to zapamětali, ale otázka je zase. No tak poběžej obě křídla dopředu. To bude lepší. No a teďko třeba, když se na vás řítí sám, kdy tam je ten moment, kdy se rozhodnete vyběhnout nebo ne? Vy máte vyběhnout co nejdřív, že jo?
No, ne, tak ono je... Ale on vám udělá kličku. Naopak ostat člověk do šestáť, no. No. Čekat, až spraví on to pro tu chybu, dajme no. tomu, alebo a potom no. reagovat. No a jak to, máte na to nějaký recept? Na to asi není, to je vždycky podle té situace. Jo, impulzivně. Ten fotbal je pěkný, že vždycky je něco, vždycky je jiná situace, no. Vždycky je, asi čaško jsou dvě rovnaké, no. No a fauloval vás někdo? No, stalo se. Jo. Kdo? Bednář naposledy. Bednář, no. Co si dovoluje, Ale jako při čem? To jsem zdržoval, to bylo akorát na konci, teda s Spartou vlastně. Jo, vy jste zdržoval. No, potom. A on, jemu prdly nervy. No. A tak co udělal? Nadával, myslím. No ne, myslel faul, že? Faul. No, že vám nadává, no tak potom, to... Potom, potom. No já myslel, že znáte to, že o vás zavadí jako... No. Nebo při těch rohových kopech se tam jde do brankáře často, že jo? Stane se. No stane se. Tak máte na to něco, jako že... Vy můžete... Nemám, tak já v podstatě sledujem tu loptu a on no. když je z boku, tak člověk ho ani nevidí, takže je to nepříjemné. Skoro musí pomoct ty spoluhráči potom. No a řekněte mi, jaký máme rozhodčí v Česku, podle vás? Pravdu. No, jsou tam i dobrý. Jsou tam i dobrý, jo? Mm. Tak kolik je takových dobrých, podle vás? Že když to píská on, tak si říkáte dobrý, kolik jich taky? Tak já nevím ani, kolik jich celkovo je, takže těžko povedat. No tak těch dobrých, jestli jsou tři, nebo dva, nebo jeden. Šest. Šest. Mm. Já myslím, že jich je pět dohromady, ale... Tak bude věc. No ne, tak tam je to hrozný, že to pískne blbě, že jo, tak to je křivně. Tak a on je těž pod tlakom, zase na druhou stranu, on se to zdá jednoduché, ale těž to mají zložité. Potrénujeme. To tam nedostanou, kdyby se šíleli, ale... A bude se říkat, pozor, Kozáček je velký specialista na penalty. No a dětičky jsou jak starý? To nejstarší ty holčičky? Šest. Šest? A už to vnímají, že tatínek je brankář? Ty dvě určitě, ty dvě. A ty dva dvojroční vlastně. Ty dvouletý ještě asi to úplně ještě ne. A jsou na vás holčičky hrdý, Korte, když jste hrdina tady po těch... Tak toto nevnímají si, myslím, ještě. To ještě ne. To ještě ne. Občas to sleduju, že mám zelený dres, alebo černý, že mě vidí v telke, ale že by to nějak jako vnímali, tak to ještě. Prosím vás, a studujete si na videu třeba ty protihráče, ty mužstva, proti kterým hrajete? Občas ano, teraz je ta možnost, že no. se to dá, že oni robí ty statistiky a ty videa no. a ty zostry, takže dá se. Třeba útočníky. Dá se, no, ty góly, co dali ten super a tak, takže... No je... dobře. A vy si to teda studujete, to znamená, on pak běží, jestli říkáte, minule to dal doleva, tak čekáte, že to dá doleva, nebo... A on to dá doprava. No právě, no. Čili má to cenu to studovat? Tak ta pravděpodobnost se zvyšuje, tak z 10, když dá 9 doprava, tak... Je dost velká šance, že to na druhou stranu ani neumí, že? Tak, no. Ne, tak to chápu. No a někdo takovej, z koho máte opravdu hrůzu, když se na vás řídí v Česku? Nebo... No to ani nemám. Ne? Nemám ani. Tady nemáte z nikoho? Tak my máme ten mančas celkom dobrý a většinou hráme hore, takže já té práce ani moc nemám, takže... Jo, vy jste šťastný v té Plzni, že tam vlastně... Tak stojím. Na té straně, kde se nehraje. Stojím a je to pak si ráno přečtete, jak jste vyhráli a... Tak, oslavíme to. Jdeme domů. No, tak ono to tak není, ale vy to tak říkat můžete, ale ten výkon proti Španělsku byl obdivuhodný a děkujeme. I jinak. Budeme vám držet palce a uvidíte, jak to půjde nahoru. Vy jste ale dělal taky rok, jste dělal šéfa zpravodajství v České televizi, že jo? Proč jste odešel? To jsem málem odstonal. No, já jsem odešel, protože se tam trochu změnili poměry, ale já jsem odešel v době. Já jsem odešel, protože jsem potřeboval tu chvíli už nějakou, zní to hloupě, potom roce a půl změnu a dostal jsem dobrou nabídku se vrátit tomu psaní a jsem vděčný za to, co jsem tam viděl, protože to jsou opravdu jako vzpomínky na celý život. Tam a jako co jste tam viděl? Strávit volební kampaň na telefonu se spindaktem těch jednotlivých stran, kteří si stěžovali, že ta druhá strana měla v tom vysílání o 3 sekundy víc než ta druhá a co jsme jim slíbili a co jsme nesplnili, přičemž jsme jim nic neslíbili ani jedním, tak bylo to jako hrozně zajímavý v tomhle. No tam je hektická atmosféra v podstatě, že v době volební kampaně obzvlášť. No tam je hlavně historická atmosféra v době volební kampaně, jako je v celý politice, ale to byla taková ta kampaň roku 2010, kdy proti sobě stál Paroubek s Nečasem a jako Jiří Paroubek měl tehdy utkvělou představu, že čím častěji bude v televizi, tak tím ty volby spíš vyhraje. A on je dodneška přesvědčený, že mu ty média prohrály volby 2010. Ono to do jistý míry má pravdu, protože všechny ty média byly proti němu, ale jestli tomu něčím přispěla Česká televize, tak to byla tím, že v té televizi byl neustále. Jo. A on nebyl, oni mu to tenkrát dokonce říkali... A
já ho nechci jakoby po letech laceně kritizovat, ale oni mu to tenkrát říkali jeho pojatci, že tam nemůže být tak často, že se nemůže tvářit tak sveřepě hrozně u toho, protože on skutečně měl problém se usmát a i na veřejnosti. A on to nevzal a v té televizi byl vlastně neustále. A my jsme neustále vymýšleli jakoby pravidla, aby to bylo spravedlivý vůči těm ostatním stranám. A vždycky jsme vymysleli třeba pravidlo, že budeme vždycky vysílat jako tiskovou konferenci, když tam bude předseda té strany. Tak Jiří Paroubek byl schopný ty tiskové konference udělat třeba 3 během dne. Jo, a vždycky nás takhle jako předbíhal. No a byl tam natolik, že pak skončil na těch 22%, což jako nejvíc šokovalo samozřejmě jeho. No. No tak ono to samozřejmě je, tak to ostatně bylo, to nebyla první kampaň, kde se média jaksi vyjadřovali negativně vůči někomu, kdo pak udělal výborný výsledek. Že? No to je pravda, to není jenom jako v Česku. Jako, já vím, že to není jenom v Česku. V Spojených státech, kdyby se volilo jenom podle médií, tak se tam v životě nestal prezidentem žádný republikán nikdy. Jo? Hmm. Nebo podle těch jakoby liberálních elitních médií. A v Česku je to stejně tak, kdy Miloš Zeman jako nebyl jistě favoritem těch médií v prezidentské volbě a ty volby vyhrál docela jako jednoznačně, to je běžný. Prosím vás, vy jste byl taky na stáži v Timesech britských, že jo? Zůstalo vás něco, nějaká vzpomínka něčeho, po čem byste toužil, aby to bylo i v českých médiích, to, co jste, z toho, co jste tam zažil? Ono to je hodně dlouho, ono to je už skoro 10 let. No, tak se to změnilo hodně, ono se to trochu změnilo, já když jsem pak slyšel, že u nás byli, s tím celá nesouvisí, ale u nás byli asi loni kolegové z Timesu se podívat na to, jak vypadá ten newsroom, že se stěhovali, tak vlastně jako ty historiky, které vyprávěli, byly jako dost podobný o tom, jak nemají peníze, jich čím dál míň, a i když jako oni se zmenšovali z daleko většího počtu. Já jsem si z toho přijel jednu věc, já jsem byl parlamentní zpravodaj, což nevím, čím jsem si vysloužil, ale vlastně jako na to vzpomínám dneska s chutí, když už tam tak často nemusím, a psal jsem hodně o platech, náhradách, o tom, o těch kancelářích. Z té Británie jsem si přivez takovou jako okouzlení tou kulturou, jo, že a vždycky jsem pak většině těch článků napsal, na rozdíl od Británie, kdyby se tohle stát nemohlo. No, tak o 4 roky později vypuknul v Británii tak obrovský skandál s těma náhradama, že všechno to, co jsme do té doby viděli v České republice, byla legrace. No. Tam opravdu, jako tady v Česku si možná někdo pořídil kancelář v domě, který patřil jeho mamince. Jo. A to je jako běžný docela, ale to není nic nelegálního, to je jenom prostě jako neetický. Ano. Ale tam si nechávali propracet takové věci, jako... Ano, no, tam si nechávali propracet věci, jako domeček pro kachničky na jezírku ve svý vlastní zahradě, domácí porno, opravdu televizní kanál soukromej, nechávali si proplácet prostě žehličky, když si kupovali, nebo žehlící pekna v ceně pár liber. A to byl obrovský skandal, od té doby už se toho, že by se tohle stát nikde jinde nemohlo, jako držím, to už nikde neřeknu. A tak dál. Některý, ne, já už mám dlouho jedno telefonní číslo, ale vzhledem k tomu, že jsem taky měnil zaměstnání a i telefonní čísla, tak některé moje staré telefonní čísla zůstaly na místě mého bývalého zaměstnání, takže já dodnes lituju tu kolegyni z České televize, který přišla SMS-ka, který chodili SMSky od různých politiků, protože to bylo ještě to číslo z České televize, kde on si najednou přečetla, jste bezcharakterní zrůda a jednou se udávíte svými zvratky. To si nevím, jak to mi skutečně přišlo, a mě té kolegyně bylo hrozně líto, ale ona pak naštěstí pochopila, že to je pro mě. Chodí na vaše číslo. Že to chodí, tak mi to přeposlal. Že je to váš nevěděl, účet. Ona mi to přeposlala, jsem zase nevěděl, proč mi to píše ona, ale pak jsem to docela pochopil. A možná nejhezčí, ale to bylo úplně náhodou, to jsem zase já zdědil telefon po jedné kolegyni v Hospodářských novinách, jsem tam vstoupil poprvé a já jí nebudu jmenovat, že by to Sabina Slonková třeba nebyla jáda, když to říkám, ale tam mi jednoho dne večer přišlo na Štědrý den přání, za oknem se vločky honí a purpura krásně voní, vše nejlepší pří Grossata. A další na to psal Ivan Horník, jenom abych byl jako korektní, to nebylo, protože by s nima kolegyně udržovala nějaký jakoby příliš blízký vztah, ale prostě jak oni měli v telefonu seznam, tak poslali všem ty daty, to byly jako poetický časy. No. No a vyvíjí se to nějak dneska, ten vztah politici novináři, nebo to je furt vlastně stejný? Já myslím, že to je poměrně dost stejný, jako vždycky se tam objeví někdo, kdo je jako impulzivnější, někdo, kdo tomu nerozumí. Já si myslím, že politici obecně těm médiím moc nerozumějí a že jim přisuzují větší význam, než mají, nebo respektive ty lidi kolem nich a jsou schopní v tom hledat jako neuvěřitelný spiknutí a konspirační teorie, což tak prostě není, ale zkuste jim to vysvětlovat. No. Co říkáte tomu Ovčáčkovi, to je nová hvězda teďko.
No, to je pěkné. Já jsem on teda předtím byl v Halo novinách, nebo kde? A on byl předtím ledas kde, on byl, jo, v Právu, on byl mluvčí Jiřího Paroubka, mimochodem, taky, jo, svého času, než se vezli, rozešli. Ale já musím říct, že já ho vlastně jako chápu. Jo. Ono to je docela těžký job dělat mluvčího Miloše Zemanovi. No to věřím. Na tom, to věřím. To už si zkusila, ano. Jako... To se říkala, ve Spojených státech se tvrdilo, že nejtěžší job, který kdo kdy měl, byl bývalý mluvčí prezidenta Nixona, který byl nucený abdikovat, ale že ten si to kdysi, jmenoval se Ziegler Ron, a že ten se naučil jako v té aféře, během té strašné aféry Watergate, jako kličkovat, a naučil se to díky tomu, že dělal průvodce nějakou atrakcí, která se jmenovala Jízda džunglí, jo, v Disneylandu. A já mám trošku s kolegy Ovčáčka jako podobný pocit, jo, že to fakt není legrace. Jo. Už jenom jako pochopit, co zrovna v tu chvíli prezident říká. A na druhou stranu... Ne, co to, jako to je, to si... Nebo... aby mi bylo dobře rozuměno, co tím přesně myslel. A já jsem o něm napsal takový jakoby rádoby veselý článek a musím říct, že jako jeho reakce byla velmi velkorysá, protože jsme spolu nějak mluvili, on říkal, že to bylo hezké, že to bylo vtipné a že si ho uloží ten článek. Uh-huh. A což jako není úplně standardní reakce politika, no, protože ne, oni ne. Se o tom většinou, oni, když o nich píšete, že jsou pitomci, což taky není jako moc často potřeba, tak, nebo dobře, ne, já si opravdu myslím, že nejsou, jo? Ale když jako o nich napíšete tvrdou kritiku, tak oni to nějak vezmou. Když si z nich dáte legraci, tak zvlášť někteří jsou na to jako no, velmi víc podrážděný ještě. No, jako už ten Jiří Paroubek, o kterém jsme mluvili, tento speciálně jako nenáviděl. No ale dobře, ale na druhou stranu...